Lidi, jsme tady zase u Ráži s klukama a jedeme bomby! Na slepa! Sponzorem tohle videa jsou sluchátka od Niceboye. Kvalita za pár korun. Bezdrátový sluchátka za necelý litr. Je to levnější varianta jiných bezdrátových sluchátek, ale poměr cena výkon jsou za mě nejlepší. A neříkám to, protože jsem dostal spolupráci, takže chválím jak kár, ale reálně je Niceboye jeden z mých mála love brandů, takže jsem mega vděčný za tuhle spolupráci. Co se týče sluchátek, tak na jedno nabití vydrží 4 hodiny, s pouzdrem až 20 hodin. Ideální na poslouchání hudby, podcastu, hlavně chill talku, nebo volání s kamarádama, s rodinou, s přítelkyní, s přítelem a tak dále. Já například nesnáším vytahovat telefon z kapsy a mnohem radši volám přes sluchátka, protože je to mnohem pohodlnější a za mě i kvalitnější. Co se týče sluchátek, tak máte bílou a černou variantu. A s kódem Praža 20 dostanete 20% slevu. Platí to jenom do 4.6., takže určitě využijte tuhle slevu, dokud je aktivní, a v popisku máte odkaz jak na bílý, tak na černý sluchátka. Kód Praža 20 platí jenom do 4.6., už je to jenom pár dní, takže určitě využijte, za mě můžu 100% doporučit. A teďka už pojďme na dnešní video. Takže ahoj, já jsem Téra. Ahoj, Petka. A první otázkou je... Co bys mi řekl, kdybys vyhrál naší hádku? Asi by záleželo na tom, jako jaká hádka, ale kdyby jsem vyhrál, nevím, asi by to bylo za mě jako ukončený. A tím pádem by nebyl důvod se tomu vracet, nebo já nejsem úplně ten typ, co se rád vrací ke starým problémům. Takže bys mi nic neřekl. Záleží na tom, jaká hádka by to byla, jestli by to bylo kvůli nějaký prostě blbosti. A jenom bychom se prostě fakt hádali kvůli blbosti, že se chceme hádat. Tak bych z toho nedělal žádný jako drama a prostě by to bylo jako uzavřený. A kdyby to bylo něco fakt velkého, a nevím, byla by to třeba hádka ohledně něčeho fakt důležitého. A věděl bych, že i po ukončení hádky by dál zasahoval ten problém do našich životů, tak bychom se tomu podle toho postavil. Ok, dvojka. Jako kdybych vyhrál naši hádku. Co bys mi řekl? Si kletně a omluv se. Trojka, já bych ti řekl, že i kdybych jí vyhrál, tak bych ti řekl, že ty máš pravdu a já mám pravdu. Čtyřka, já si myslím, že v páru vítězství v hádce neexistuje, protože jsme tým a řešíme problém a nesoutěžíme proti sobě, takže si myslím, že ta otázka nedává smysl. Pětka, já bych ti řekl, Mimi, já jsem ti to ale říkal. Pětka vypadá. Díky. Díky. To by si radši klekla na dvojky, jo? To je OK? No jako jo. Vážně jako, ale... To je OK, priority. Takže další otázka. Co bys si udělal, kdybych si uprdla na večeři s tvýma rodičema na hlas? Asi bych, buď bych reagoval tak, jak Jára, vedle z místnosti. My jsme taková jako hodně normální jako rodina a máme i, my jsme jako i civilní výchovu a myslím, že bychom se tomu jako zasmáli. Že spíš si myslím, že jestli by třeba někdo koukal trapně nebo jako blbě, tak by to bylo někdo třeba z vedlejší stolu, kdyby jsme byli třeba v restauraci, ale kdyby se to stalo jako doma, tak vím, že by to byla prostě sranda. Okay. A vlastně i z tvýho pocitu třeba trapnosti, který by se s největší pravděpodobností měla, tak bychom měli ještě větší srandu a ve finále bychom se všichni o to víc smáli. A počkej, jako na veřejnosti, nebo jako v restauraci, nebo doma, se ptáš? No jako není to upřesněný, ale jako spíš podle mě večeři jako v restauraci, víš. Okay. No, dvojka. Ty, víceméně to mám stejně jak ta jednička, jako, že, jako jsem taky jako, že taková docela pohodová rodina, že asi jako by to nikdo neřešil, při nejhorším, nevím, bylo by to na sebe. Trojka, hele, já bych to určitě otočil do srandy, dali bychom nějaký joky a svedl bych to na mamku. Dobře. Čtyřka, no. Když by bylo trapný ticho a ty by se hned omluvila, tak bych řekl, jo, stává se to a navázal bych konverzaci na jiný téma. Ok, no tak to je těžký, byste odpověděl všichni podobně. Tak asi trojku. Já bych to na mamku nesváděla. Tak mamka pocení. Víte, co bych řekl já? Já bych řekl, vy mi tebe bolí bříško. Však si kadila, než jsme šli. Takže další otázka, jo. Yes. Jak by se zachoval, kdybych byla se svým bejvalým nejlepší kamarádka? A byla by si fakt jenom kamarádka, nebo by tam mohlo hrozit něco jiného? Jo, jenom nejlepší kamarádka prostě.
s tím problém nemám, protože jsem podobnou situaci už zažil. A vlastně jsem doteď, nechci říct, že úplně jako nejlepší kamarád, že to se tak blbě popisuje, ale něco na ten způsob jsem se svojí bejvalou, moje bejvalá, s kterou jsem tehdy v té době chodil, tak ta s tím byla třeba úplně v pohodě a naopak jsem to zažil i z její strany, že ona měla nějakýho frajera, s kterým nevím, jestli úplně přímo chodila, nebo jenom spolu něco měli. Ale byli pak dlouhý roky už jenom jako fakt dobrý kamarádi, byl jsem s ním taky v pohodě. Takže pokud ten člověk je v pohodě a máme ten vztah nastavený taky nějak normálně a máme k sebe nějaký respekt, úctu a můžeme si věřit, tak to není problém vůbec. Dvojka? No, to já to mám asi trošku naopak, jako jsem asi takový trošku žárlivý jako na tohle stav. Mě by to asi jakože trošku vadilo, no. Tak jako buď bychom si to nějak vyříkali, a nebo si bych si tě přivázal doma k posteli. A... Pokračuj, a prostě si by si dostala po každém takovém návratu hroznou bídu, jako. Nevím, asi by mi to vadilo, no, jako. Trošku. Dobře, tak čtyřka? Čtyřka, nejlepší kamarád by měla být tvoje kamarádka, si myslím, já. V případě, že byste byli jako spolu za dobře a měli jste spolu Bůh ví co společného, vaše rodiny se kamarádily, tak bych asi neměl problém, jako kdybyste se potkali, pozdravili, pokecali, ale jako za mě nejlepší kamarádka s bývalým asi být nemůžeš úplně, ty jsi říkal, že jsi to zvěděl. Zážu mě, a nejenom u sebe, ale ne, jako takhle, já jako nejsem úplně tady toho jako fanoušek, že by nutně jako holky dělali, museli přespávat u kámošů, ale zažil jsem, že to... Se spávat vůbec. Ale zažil jsem několikrát, že to fakt jde, a v momentě, když už pak projdeš třeba x dlouhej vztahů, tak zjistí, že vlastně věci, na kterých si lpěl v 15, 16, 18, 20, je už pak nezajímavé a fakt nechci říct, že se ten život zjednodušuješ, ale spíš ho už víc chápeš. Jasně, proto říkám, že jako být za dobře OK, ale když vole se rozchází s holkou, tak nepůjde za ex. Chci stěžovat, že máš problém, ale jdeš za kámošem. Takhle beru nejlepší kámošky, jako kdybyste spolu vycházeli, OK, nejlepší kámošky ne. No, nejlepší kámoši se svým ex ne. OK, no tak jednička, protože abych nechtěla, aby se byl nejlepší kámoš svůj ex. Sorry. Tak, poslední otázka. Byl bys ochotný se přestěhovat do cizí země kvůli holce, aby si podpořil v kariéře? Jako záleží asi, co by to bylo za zemi. To já nevím. To se bere obecně. Když to vezmu jako podle sebe, jako teďka tam, kde jsem. Ale asi jo, kdybych jako opravdu, kdybych věděl, že to je opravdu jako hodně vážný, jako ten vztah, jako že to prostě, jako že to bude pak dlouhodobý, tak asi bych to dokázal. Ok. Tak čtyřka. Vzhledem tomu, že jsem kariérista jako kráva, tak by mi to jako... Museli bychom si sednout, říct si, jaká kariéra čeká tebe, jaká kariéra čeká mě a ve chvíli, kdybychom to chtěli sladit, tak se jeden z nás bude muset rozhodnout v případě, že tebe by čekala pravděpodobně jako úspěšnější kariéra a měli bychom k sobě nějaký závazky, tak určitě bych jako šel. Pokud bychom spolu chodili půl roku, tak určitě ne. Ok, no tak asi dvojka, ty jsi byl takovej víc nejistý. Víc by si nešel. Takže vítězství, jo? Co teďko? Teďko, děkujeme ti. Děkujeme. Ahoj, já jsem Lenka a je mi 23 let. Ahoj Leni, to je krásnej věk, pětka. Leni, než se začneš ptát, můžu se zeptat já na něco? Dej se. Zpíváš? Zpívám. Dobrý. A jsme doma. Umět. Tak jdeme vyřazovat. Jaké vlastnosti udělají z holky přítelkyni? A jsou to jako povahový nebo jako vzhledový? Asi oboje. Tak začnu vzhledem, protože většinou se tý holky nejdřív všimnu. A nezáleží mi na tom, jakou má třeba barvu vlasu nebo tak, ale musí se mi fakt líbit. Musí být minimálně, nechci říct, že musí být jako krásná jako princezna, ale musí aspoň nějak jako vypadat, protože jako si mu budu chtít spát a tak dále, takže celé jsme se přitahovali. A co se týče, já nevím, nějakých třeba charakterových vlasů, povahových a tak, tak určitě chce, aby byla dobrý člověk, musí být hodná, milá, musím jí věřit. Musím prostě působit věrohodně a být opravdu loajální. Je to jako docela jako, že podobný, ale to prostě musí tam být takový to souznění, jakože. Ne, to prostě jako musí... Už tam je takový dom. Prostě taková ta přitaživost, no, tam musí být taková takový prostě... Ne, jak jsi úplně říkal, ne, kdyby si úplně... Už tam byl úplně...
Že to je taky důležitá stránka. Já, výborná. Pětka. No, takže asi tak, no. Prostě musí tam být to... Trojka. Hlavně, aby byla v pohodě. Aby nedělala problémy tam, kde nejsou. Což je, to se zdá velmi jednoduchý, ale přijde mi to, že to je někdy velmi složitý. A takže, aby jenom nedělala problémy tam, kde nejsou a byla s ní sranda, byla prostě v pohodě, byla... Abych si, jak jsem pochval, jsem předtím, že jsem to řekl. To bude úplně trafný, čo? No ne, hele, abych se nebál jí vzít mezi kámoše a nebál se, že bude jenom hezká, budou na ní jakože jenom koukat, ale aby se s ní mohli prostě normálně pobavit i kámoši. Aby dokázal prostě komunikovat jako normálně, no. Čtyřka za mě od jako holky, nebo přítelkyni od nějaký holky na p***ání dělej jako tři věci, a to je důvěra, pravdomluvnost a třetí jsem zapomněl. Důvěra, pravdomluvnost a jo, toxicita. A hlavně asi jako důvěra, protože to prostě fakt od holky dělí přítelkyni. Ahoj, hele, pětka, už jsem tě zdravil asi šestkrát. Můžeš i po sedmí. No, tak čau. Ale já to mám docela jako těžší, protože jsem až pátý, že jo, a kluci tady řekli hrozně moc věcí, ale samozřejmě jakoby od normální holky, která se jakoby... To je manipulace. Který se stane jakoby tvoje přítelkyně, tak fakt dělí takový ty věci, jako je fakt to souznění, si myslím hlavně, protože jakoby můžeš mít jakoby nějakou holku, kterou budeš byli ti s ní jakoby v nějakých uvozovkách dobře, ale když prostě si s ní nebudeš celkově rozumět, tak tam nikdy nebude to, co tam má být, a to je asi za mě jakoby jedno z nejdůležitějších věcí. Mhm, super. No, takže je to těžký, protože jste vesměs všichni řekli to podobný, ale nejméně obsáhlou odpověď měl týpek číslo 4. Takže trhá mi to srdíčko, ale musím tě vyřadit. Vrátila za tu dobu. Furt dobrý. Iš furt dobrý. Tak jdem na otázku číslo 3. Co uděláš jako první, když se podíváš na Instagram nějaký holky? Jako cizí, jo? No prostě jakákoliv holka, narazíš na ní a podíváš na Instagram, tak co tě jako první zaujme, nebo na to soustředíš? Tak jako podívám se samozřejmě na fotky, že jo, na post. Když se mi líbí, tak koukám jako níž a níž. A když a protože níž a níž myslím jako, že scrolluju, jo? Ne, jako že níž a níž. A tím nechci říct, že se jako neprolížím tělo, jasně, že to jsem. Vím, že tady se snívají dementi, že prostě. Normálně si ji prohlídnu a když mě jako fakt baví, tak prostě scrolluju, koukám na starší fotky, když mě baví fakt jako extrémně, tak si prostě sedu i storíčka uložený a tak. A víš, že jsem na Instagram. A teda musím říct, že dřív jsem dával lajky, ale teďka, jak dlouho už měsíc? No, 14 dní. 14 dní, tak 14 dní už jsem zavedl nový pravidlo a že už nebudu prostě lajkovat vůbec jako projekty. Protože nechci vypadat jak nějaký uchylák a chci dávat lajky už pak jenom tý svojí, anebo jenom kamarádům. To je dobrá teorie. Jo, a kdo ti řekl? No. Ty jsi mi řekl, že akorát si přestal lajkovat fotky, že to byla blbě. Ty jsi pozeranej! Blká, no... Nicméně řekl mě to samý jako. Ale se jako fakt jsi mi řekl. Cože? Vy nejste vůbec kreativní, máte ještě stejné odpovědi. I předtím. No, ono jako na těch fotkách na Instagramu toho není jako na co moc koukat, jakože... Jako fakt, když ještě ta holka zaujme, že jo, tak si to prostě prohlídneš, koukneš. A jako, když se ti nelíbí, tak jdeš dál prostě, tak Tinder, že jo, ty jo. Tak buď se ti líbí, jak se to prohlídneš, zaujme tě, nebo se ti to nelíbí, jak to šoupneš pryč. Když hodíš follow, anebo ne? Jako, jak jdy, no, jako ne pořád. Trojka, já bych jenom chtěl upozornit, že jednička použila moji odpověď, protože... Jakou tvoji odpověď? Nebo ne můj odpověď, můj strategii, že přestal lajkovat fotky kvůli mě, abych to jenom rád upozornil a přecházím na svůj odpověď. Já přiznávám, že impuls byl od tebe, ale ne kvůli tomu samému jako ty. No, ale já jsem to byl jiný. Ne, to je v pohodě, impuls tam byl, já jsem... Ale já myslím, že Lenku to vůbec nezajímá, jak mám, že jste... Počkej, můžu? A... No, vidíš, povídá se. A já uznám, že... Vlastně si povídáš s náma. Já jsem rád, že to mě inspiruje. To je co? No. To je, tyba, ty máš srdce, kámo. Děkuju, bráško. To je mimochodem pětka, ten člověk, co dokáže. Ne, nech to, bráško. Ne, já to nepotřebuju tady. Já jsem rád, že mám tebe. Hele, já když se podívám holce na Instagram, tak první na co koukám, tak jasně, prostě podíváš se na fotky a to je přirozený, taká klasika. A potom určitě se dívám, koho ta holka sleduje. A když sleduje až moc lidí, tak už si říkám, divný. A když sleduje až moc jakoby influencerů, jakoby kluků, tak už je to pro mě takovej znamení, že
tak to asi já moc nechci sledovat nebo tak. Red flag je, když sleduje hodně jako influencerů, jakoby kluků a tak, no. A no, ideálně tam má prolajkovaný fotky třeba u nich a tak. No red flag je červená vlajka, jakože tam nemáš jít jako vlastně. No právě tak proto tam nejde. Hele, pětka, já docela řeším to, že když jakoby vidím tu, když si otevřu ten profil, tak se podívám na storíčko, protože mě a docela hledám to, jak třeba ta holka mluví a vyjadřuje se. Protože mi to přijde docela důležitý, že nejenom to, že je hezká na fotkách nebo něco takového, ale zajímá mě i třeba, jaký má hlas. Zajímavě, jak prostě se vyjadřuje, jestli není, může být krásná, ale může mít úplně v držce prostě, vole, hnus, jako nemyslím tím, že zuby, no tady to, ale jakože taky může být, taky může být, taky dobrý point, že jo. Ale jakoby může se vyjadřovat hnusně, že jo, že by mě to, vole, se to vůbec nelíbilo, kdybych se s ní potkal. A zase na druhou stranu, jakoby jenom z fotek úplně jako fakt nepoznáš tu krásu toho člověka. Ale samozřejmě, že to poznáš až potom v reálu, ale myslím si, že je lepší si to projet jako asi takhle, když ti někdo fakt zalíbí. Já ještě trojka. A proč to dáváš? Už nemůžu zpětně, okej, ale to je pro lidi jenom. Ale co já doporučuji, podívat se tý holce na TikTok, protože na TikToku v těch videích fotky jako dokážeš upravit, ale ideálně tolik. Takže když takhle koukáte na někoho, říkáte si, hej, nevím, jestli se mi líbí, podívejte se jí na TikTok a tam už trošku vidíte, jak vypadá. Ideálně na ty videa bez filtrů, samozřejmě. To je pravda. A nebo je dobrý kouknout se na označené fotky na Instagramu, yes, kdy někdo vyfotil. Jo. Yes. No, to je taky dobrý. Mm-hmm. Tak to jsou naše odpovědi. Fajn, to jo. Těžký. Co řekla ta dvojka, jenom zkouká na ten profil, teď si nejsem jistá, sorry, asi jsi měl takovou nejmíň originální odpověď. Okay. Otázka číslo 4. Co vás opravdu baví dělat na rande? Tak já budu úplně upřímnej. Většinou jdou lidi na rande kvůli tomu, že se chtějí seznámit a jako bodíkat se a tak dále. Ale já třeba když jdu s někým na rande, tak jdu na to rande, protože se mi ta holka extrémně líbí a jsem s ní úplně v prdele. A přiznám se, že co bych dělal nejradši na rande s takovou holkou, s který jsem extrémně v prdele, takže bych se s ní třeba líbila mazla. Trojka, mě asi docela, když to trošku dám tomu uvozovky, tak je trošku jedno, kde budem nebo co budem dělat. Ale pro mě asi nejdůležitější, aby tam byla nějaká zábava, aby jsme si furt měli o čem povídat a hlavně, aby to oba dva zajímalo. To je asi pro mě nejdůležitější, protože když s někým seš a jenom tak si s ním povídáš a odpovídáš tak jenom, aby se s tobou ta holka vyspala, tak je to prostě nuda. Ale když si s tou holkou tam seš a fakt si s ní rozumíš, máte furt co o čem bavit a vlastně ani nechceš, aby to rande končilo, ty chceš si prostě s ní povídat dál a tak to je za mě asi ideální situace. Já jenom chci říct, že Práža vypadá jak nějaký bílej prezident, aby ty černoši co Povídej. Takže já bych se odpověděl takovým způsobem. Já bych se odpověděl asi takhle, že prostě já bych asi ani na to rande v první řadě nešel, kdyby jsem fakt necítil nějakou fakt velkou náklonost k té druhé osobě. A myslím si, že ona taky ne, a jestli by šla jenom z nějaký prostě zvídavosti, tak si myslím, že je to úplně zbytečná ztráta času. Ale to neříkám, že tam nemůže přeskočit jiskra, ale zase já bych to první rande chtěl prožít nějak jako fakt taky, jako zábavně hlavně. A abychom si měli o čem povídat, že jo, protože já si myslím, že komunikace v tom vztahu začínajícím, který začíná, tak je hrozně důležitá. To je jedna věc. A to prostě fakt navazuje potom na sebe, potom, protože vlastně tam se přitahuje, že potom i ten sex a všechno, to prostě navazuje na jednu věc. A to znamená, že to bude pracovat tady do rána. No, je to hodně těžký, máte všichni už fakt dobrý odpovědi, takže potřebuji asi generátor čísel, abych věděla, koho vyřadit. Nevím, no, jako se všema tak nějak souzním s těma odpověďma. Úplně všechno bych tohle přesně dělala a v tomhle pořadí. Ideál, tak já nevím, tak dejme pryč třeba pětku. Promiň, já fakt jako nevím. Poslední otázka. Co vás na holce zaručeně odradí? Nechutnost. Ať už je to myšlený vzhledově, tak já nevím, když uvidím, že ta holka prostě třeba příklad je špína, což jako i když mi to zní hnusně, ale prostě chce se tam povídat na všechny holky jsem čestotný. A když vidí, že má právě ta špina ví nechty, nebo že má prostě, když se třeba usměje promluví a zuby jí hrajou všema barvama. Brokolice mezi no, jedničkou a dvojkou. To je, co se týče jako vzhledu, tak taková ta nechutnost mě totálně odradí a ta holka může vypadat sebelíp, i třeba se zemřenou pusou, ale prostě nejsem schopný s tou holkou cokoliv mít a je mi vlastně nepříjemný se s ní docela i bavit. Co se týče chování, tak vadí mi, když je holka, když se chová fakt jako přehnaně třeba jako chlap a jako přehání to, nebo když já nevím, je opilá, nezvládá to, dělá fakt srak.
Takže celkově jako takový to nechutný chování, když je prostě zlá, drzá. Prostě takový to nehaočičí chování. No. Trojka. U mě určitě toxicita. A v momentě, kdy ta holka prostě furt se na něco stěžuje, furt je někde nějaký problém, furt jakoby je negativní prostě, tak to mě dokáže totálně odradit a je mi úplně jedno, jak moc je hezká, jestli si s ní třeba i v nějakých tématech rozumím, ale pak má takový ty přepínáky, že hej, tak teďka mám úplně toxický den, že dneska se se mnou nedá bavit a prostě všechno je na život je na hovno. A tak chci mít okolo sebe pozitivní lidi, já sám jsem pozitivní a chci žít šťastný život, nechci řešit ho. Takže toxicita to mě dokáže odradit, i když všechno ostatní je úplně dokonalý, kdyby mi vařila, uklízela, spala by se mnou, jako bylo by to dobrý, prostě všechno jezdila by na výlety, všechno by bylo dokonalý a byla by toxická, tak bych na to stejně sral. Tak to jsou přesně tady ty dvě věci, co bych řekla i já. No, nedělá to mi to vůbec jednoduchý, takže co vím, tak Erika jsem poznala podle hlasu, že jo, podle hlasu a vždycky na těch videích měla strašný úspěch, jsem koukala do komentářů, všichni tě strašně žrali a všechno. No jo, hele, já myslím, že prostě dneska necháme to prostě. Někomu jinému. Takže ahoj, já vás zdravím. Ahoj, my tě taky zdravíme. Ahoj. Já jsem Adriana. Hej. Adriana! Mám strach! A když mám boxer strach, tak skončil! Oče Karmíne! Roky! Můžete požehnat tady Tomimu! Mám rád, když to dělá! Díky, Oče Karmíne! Otázka číslo 2. Posuzujete ženy podle toho, jakou mají práci? Ano. Asi ne, jako lidi práce, že jo, teda pokud nedělá v showparku, mi to asi fakt nevadí. Trojka, hele, určitě jo. A není to tak, že bych řekl, že musí dělat nějakou úplně konkrétní práci, aby mě zajímala, to určitě ne. Ale mám nějaký práce, že který bych nechtěl, aby právě dělala, jako jsou, já nevím, třeba za barem, prostě v nějakém nočním klubu, samozřejmě tancování, showpark a všechny tyhle věci, jak to je jasný. Ale jakoby jo, to je jedna stránka. A druhá stránka je, že nemusí dělat úplně jakože světovou pozici, ale chce, aby jí to bavilo. Aby nepřišla domů na strana. To je pro mě asi důležitý, takže aby dělala to, co jí baví a nebylo to ideální tancování tyče. Ne, protože pokud se mi nelíbí, že se moje láska dře, tak musím vydělávat pro oba. Pokud dělá práci, která jí fakt baví a já s tím nesouhlasím, jak tady kluci říkali showpark, tak si nemáme co říct. Hele, Pětka, já zase mám takový názor, že ta... Mrdě. Já mám takový názor, který byste... určitě mě zajímá... Já si zase nechám tuto otázku. Počkej. To si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr? Tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Posuzujete ženy podle toho, jakou mají práci? Hele, neposuzuji je úplně až tak, ale zase na druhou stranu, je to tak, jako posuzuju ženy, nebo posuzuju svoji ženu? Takhle, jakoby. Svoji, jo. Vlastně. Takže moji ženu asi jo, ale já bych hlavně chtěl právě, aby dělala to, co jí fakt baví. A ne, aby prostě byla doma a ať by to byla třeba, vole, švadlena, že jo, ale když jí to bude bavit a bude to dělat ráda, tak proč by to nedělala? Jestliže jí baví tancovat u tyče a prcat se, tak ať chodí s Alexem? Ty jsi chtěla, aby dělala švadlena? Ne. Ne. Ale tak ať jde někam jinam a pro mě prostě tady ty holky jakoby na jednu stranu ztrácejí soudnost a je mi to líto, že vůbec nemají žádný. Takže můžu vyhodit? Jo. Jednička, prosím. Ahoj. Další otázka. Jaká je nejbláznivější věc, kterou jste kdy udělali? Nejbláznivější věc? Jako takových věcí jako docela spousta. Jako. Nevím, asi sex v lednu na zasněžený autobusový zastávce a zrovna přijel autobus a vypadalo to jako nějaký čínský autobus. To byl samý foťák kamery, ale bylo to fajn. No. Trojka, jel jsem taxíkem.
a řekl jsem taxikářovi zastav. Skočil jsem bungee jump a jel jsem taxíkem dál. Přísahám, že to je real, já jsem to rozváděl v nějakém, bylo to po cestě. Nechci dávat hodinovou odpověď. Čtyřka. Dobrý, nejbláznější věc, kterou jsem mi udělal, tak jsem měl první sex a myslel jsem si, že je v pohodě to udělat tam, kde to v pohodě není. Dobrý, a to stačí, protože jsme na to fakt čekali dlouho a je nám jedno, že to nechci rozvádět. Takže... Krej, dáme podcast. Hele, já tady na to úplně nedokážu odpovědět, protože hele, můj život je celý takovej úplně bláznivý, protože já dělám furt úplně nějaký hovna. Za poslední třeba týden, co by toho stalo, co by to stává za měsíc, vy. Hele, takže je to strašně vtipný, co mám dneska ráno, to není úplně až tak bláznivý, ale je to trapný, mě se dělo trapný věci. Mně se třeba stalo to, že jsem šel dneska do krámu, a chtěl jsem skopit jízdenku na tramvaj, přijdu tam, vidím tu Vietnamku, tak říkám, prosím vás, máte lístky na tramvaj? A ona mi říká, tady nepracuju. Takže, že se dělo... Takže jsem dělal tady ty věci. Jo, takže já na to nedokážu odpovědět, protože ať řeknu jakýkoliv příběh, kdyby řeknu ty pičo, tak tohle je psycho. Takže tohle mě se děje každý den, takže to já jsem mu na to. OK, takže za mě čtyřka ven, prosím. Střídačka. Proč si prostě neřekl, brdám to, ty vole. Nejde, no. Můžeme další otázku. Budeme mít společný účet, když spolu budeme chodit? Jako bankovní. Jo, bankovní. Nebo je. Povídej, Alexi! Já přece! Já to třeba jako, hele... Ne, hele, asi ne. Asi bysme neměli společný účet. Jako, asi klidně bych tě jako pozval, jako zaplatil, klidně koupil něco, ale společný účet asi ne. Trojka? Hele, za mě asi taky ne, myslím si, že je to jakoby i zbytečný, nebo nevidím v tom moc smysl, k čemu by byl ten společný účet, ale jako neměl bych určitě problém, nevím, něco prostě zaplatit, nebo tímhle stranem, že to je jakoby v pohodě, ale společný účet mi přijde zbytečný, protože nevím, museli bychom s tou holkou mít úplně stejný mindset, jak na nějaký lidský úrovni, aby jsme si prvně rozuměli. A potom ještě, co se týče financí. A prostě byly by třeba nějaký lovy, já bych je chtěl třeba investovat do něčeho a ona by si chtěla koupit kabelku a já jenom, to nedává smysl ona, ale ta kabelka je hezká. Takže prostě asi ne, no. Hele, pětka, já mám zase takovou odpověď, že si myslím, že si to dokážu představit, to je jedna věc. Druhá věc, že úplně se to nemusí stát, ale stát se to taky může, protože jde o to, že jestliže si s tím člověkem dlouhodobě plánujete spolu nějakou budoucnost a máte něco nastavený tak, že byste to chtěli společně, tak si myslím, že v tomhle případě to dává smysl. Jenže zase je druhá strana tady té odpovědi, že když jakoby přemýšlíš nad tím, že ne, to ani nechci říct jako tak, že máte jiný zájmy nebo něco, ale prostě začali jste tak, že každý má jiný účet, že jo, a všechno tady to, a prostě ten člověk má jiný hodnoty a tohle, tak si myslím, že by nebyl problém mít jakoby dva účty v tom vztahu, že jo. Ale myslím si, že do dlouhodobí jako části, tak si myslím, že by měl vědět ten jeden o tom druhém, o jeho financích. No, dvojka, trojka byly dost jakoby podobný, stejný názor, ale trojka to líp trošku rozvedla a vysvětlila, takže prosím dvojka ven. Poslední otázečka. Co jsi naposledy přál k narozeninám? Já s tímhle mám obrovský problém vždycky, protože mě se vždycky mamka ptá, co chci k narozeninám. A já vždycky absolutně nevím. Já vůbec nevím. Mně přijde, že jasně, jako ne, že nic nepotřebuji a všechno mám, dobrý. Hodilo by se mi lampo, hodilo by se mi jakoby týdání třeba střešní byt a tak. Ale jako něco takového reálného, tak mně přijde, že to ani moc jako nepotřebuju. Ale co jsem, mamka se mě na to jakoby hraneckrát ptala, protože třeba 3 měsíce ze mě dolovala odpověď a já jsem jí pak říkal, ať mi udělá nějaký fotky a sestaví to do něčeho a mám to vlastně tady v obýváku nahoře. To bylo za mě, že to by udělalo fakt radost, protože když mi koupí nějakou věc, a nevím, když mi koupí kalhoty, nebudu je nosit, když mi koupí triko, pravděpodobně se mi nebude líbit a nic proti mami, mám tě rád. Ale prostě to tak je, protože jako je to úplně neodhadné, ale tohle bylo takový pěkný, že udělal mi to větší radost než nějaká věc, která se nutně musí za ním utrácet peníze. Ale tady si s tím jako vydala práci, hezký nápad a mám to tady vystavený jakoby, a každý to vlastně vidí, když přijde. No. Hele, já musím na sebe říct, že já zase mám úplně obrovskou radost za každý dárek, který dostanu, protože já jsem třeba úplně jeden z nejhorších prostě
nákupčí dárků, protože vždycky koupí úplně strašný hovna. Může o tom vyprávět moje bývalá přítelkyně. Která prostě jako asi má pravdu, protože vole, já jako, ale zase se snažím to fakt jako dávat z lásky. Naposledy jsem dostal teďko nějaký věci a byl jsem na ně úplně extrémně rád. Sám bych si to nikdy nekoupil asi, ale byl jsem za to rád a já za každou věc jsem hrozně rád, takže asi takhle no. Teďka ta poslední odpověď se mi fakt hrozně líbila, takže moc se omlouvám, ale číslo 3, prosím ven. Děkujeme. Takže ahoj, já jsem Denča, je mi 19. Ahoj Denčo. A fotím na OnlyFans. Kdyby měl den o 4 hodiny navíc, jak bys je strávil? Těžko. Nevím, asi nějak smysluplně třeba mezi tvýma stehnama. Wow. Ty dostáš takovou. Trojka, kdyby den byl o 4 hodiny delší, tak bych spal. Jo, čtyřka, já bych strávil 4 hodiny ve slavistickém dresu na ledě, protože mám rád hokej. Hele, pětka, kdyby byly 4 hodiny navíc, založil bych si OnlyFans a fotil bych na OnlyFans. Tak to můžeme zkusit spolu. To jsou naše odpovědi, koho bys asi? Asi jedničku. Debíle. Co by měl každý aspoň jednou v životě zažít? Sex s tebou? Hele, chci. Já nemám slov, jaký jsi demen. Trojka, celý den se mnou, protože je to zábava a je to takzvaný nejlepší den v životě každýho. Jo, prostě ten den se mnou stráví, protože je to spoustu srandy. Kámo, zase s tebou hodně dní a zase tak já přišel. Kámo, kdo tě rozesmál víckrát než já? Něco si musíš napít dole. No dobře, po tobě. No. Čtyřka pusu od vlastní mamy. Každý by si měl zažít asi pád a vzestup. Ty p***. Yes. Protože je hrozně důležitý, aby si jednou padl, ale aby si z toho vstal. A myslím si, že by si toho měl každý zažít. Tak asi ten předposlední. Čtyřka, pusu od vlastní mamy. Co je nejlepší věc na tom být klukem? Asi všechno. Trojka, nejlepší je to, že se nemusíš ráno hodinu malovat, staneš a za 5 minut jdeš, vítězství, pospícháš, jdeš, bomba, staneš, jdeš, nečekáš na nic prostě. A ta pětka, já jsem říkal, že nemusíš, že stojí. když mi stojí, nemůžu pcát. Ale ještě jedna věc a to je, že nemusíme rodit. Tak ten, kdo mluvil první. Jo, díky, já. Jaké nejdivnější jídlo si kdy jedl? Já úplně přesně nevím, jaký to bylo jídlo, ale co vím. Takže byl jsem v Thajsku a dával jsem random vůbec, jsem ani neměl to přečíst, protože to bylo nějakým tím jejich písmem. Chtěl jsem, nebo tak neřekl jsem, že random něco jsem vybral, to mi dali a bylo to extrémně divný. Nemůžu říct, že úplně hnusný, ale ani mi to extra nechutnalo, ale byly to nějaký mořský věci a to teďka nevím, co to bylo. Hele, já jsem jedl steak ze žraloka. Asi poslední. Díky moc. Chtěl bůra, vole. Takže ahoj, já jsem Denisa a jsem ahoj. Z Prahy a věk vám radši říkat nebudu. Které slavné ženy se vám líbí a důvod? Tak já třeba řeknu Dolly Buster. A počkej, ty se ptáš takhle na konkrétní typ nebo na obecně jako... Ne, jméno. Jméno, jo, jméno. Jo, tak okay. To já mám. Jméno. Já říkám Dolly Buster, protože má ty pěstivý mladý ch**in často. OK. Ale to už není nic. Dvojka. Ale Selma Hayek, to je prostě jakože tak jako dlouhodobě mám rád tu dosti dívčinu, hey. Srdcovka Lucka Vondráčková. Ty pí. Ale jsme několik let. Někdo bude, já to nechám. Ty je píte. Přesně. Kolik si vnitrem úplně. Jo, kámo, já jich viděl naživo. Jsme jich viděli na Vyšehradě. Yes. Váš slovo, já taky. Trojka, Megan Fox, miluji, chci si jednou vzít a zabiju každýho, kdo mě stoupí do cesty. Machine Gun Kelly. Ariana Grande, protože zpěv je úplně prostě jako top. Pro mě je to Penelope Cruz. Protože ona je fakt extrémně sexy. Yes. Jako neskutečně. Třeba v tom, ne, jak hraje s tím Banderasem, ty vole. Teda sorry, v kokainu. Jo, tam, sorry, omlouvám se.
kokain je úplně takový sex appeal, kámo, to je úplně prdel. Takže pro mě Penelope Cruz a ještě to jméno je pro mě úplně dokonalý jméno. Je to nádherný, to fakt víš, hej, když dáš svojí dceři jméno Penelope, tak víš, že a jo, jo. A když se z ní stane úplně nutný prase, tak ji přejmenuješ. No, takže tak, promiň. Co říkala jednička, ještě jednou to řekni. Já ne... Dolly Buster, kozy, pleska, ču... Jako schrnul to docela dobře, no. No, tak jdi ven. Děkuju. Hele, myslíš si, že máš vyřešenou minulost? Dvojka? Vím, že už mám konečně vyřešenou minulost. Dobře. Trojka, hele, minimálně o tom, o čem vím, tak jo. Protože, nebo takhle, vím, že drtí většině lidí, nebo aspoň takhle, těm, co si to zaslouží, tak se vždycky jakoby chovám dobře. A když už se jakoby něco posere, tak to s tím člověkem potom řeším. Pokud mě ten člověk zajímá, když to jako není můj kámoš nebo něco takového, tak je mi to úplně upí. Jakože, jaký má na mě názor nebo tak, ale v momentě, kdy mě zajímá, tak určitě to s ním jakoby řeším a i když třeba s tím člověkem si řeknu, že se vidím jako naposled, tak chci, aby to skončilo jakoby v dobrým a měl jsem to vyřešený, takže odpověď. Já díky bohu kompletně, protože z vlastní zkušenosti vím, že mít nevyřešenou minulost je fakt jako crazy věc v případě, že potkáš člověka, který není schopný se stotožnit s něčím, co neví, a nebo mu to nejsi schopný objasnit, vysvětlit, tak je to prostě na denním pořádku, že řešíš něco, co nemáš dovyřešený sám se sebou, na tož to objasnit někomu, koho to zajímá a kdo by chtěl mít odpověď na něco, na co odpověď nemáš ty sám, takže já díky bohu, jo. Já se asi trošičku budu lišit od kluku, protože jak v čem, ono je to docela složitý uzavřít něco, co nejde uzavřít, takže já můžu říct, že asi nemám, ale není to ve věcech, které by měly na někoho nějaký efekt. No já dám pryč trojku, promiň. Okay. S jakou televizní nebo filmovou osobností se nejvíc totožňuješ a proč? Já nevím, čtyřka, nevím, jestli se tam dá počítat, ale za mě je to Ondra Novotný, neznám ho osobně teda. Budí na mě dojem přes sociální sítě jako extrémně pracující člověk, který se neustále učí něčemu novému. Hele, já ne, že bych úplně se k někomu asi přirovnával, protože já se nesnažím být ničí jako kopie. Protože já se snažím být sám sebou vždycky a vždycky jsem to tak měl a nechci být i ně... Mám rád inspiraci samozřejmě, ale neinspiruju se asi vůbec nikým. Snažím se být nejlepší kopie sám sebe, což je jedna věc, ale třeba extrémně cením jakoby hrozně pracovitý lidi, kteří fakt jako z něčeho se s něčím stali, což pro mě je třeba Conor McGregor, Mike Tyson a různý jako takovýhle osobnosti a nemusí to být jenom zápasníci, jsou to zpěváci, je to ty vole prostě od Drakea a různých takovýhle lidí, kteří prostě fakt z něčeho prostě dokázali něco, tak si myslím, že je to hrozně důležitý v životě se posouvat dál a je jedno, kdo tě posouvá nebo co tě posouvá a třeba v mém případě mě neposouvají dál z jakoby známí lidi, ale lidi okolo mě. Tak asi dvojka. Ty vole, to znáš tu hlášku, jak se říká? V pohodě, co ti pomáhá, když jsi ve stresu? Co mi pomáhá? Určitě je to sport. Vyplavit endorfiny, příjemné myšlenky. Já musím říct, že mě pomáhá od stresu hodně věcí. Je to hlavně moje rodina, která vlastně vůbec nedává znát na sobě, když je něco trápí nebo něco, což je hrozně na nich cením, protože na mě jde extrémně vidět, když mě něco trápí. Super, no tak čtyřka ven. Ahoj, já jsem Káťa. Ahoj. Ahoj, Káťo. Jak moc si novou holku projedete na sociálních sítích? To mě docela zajímalo. Zajímá mě to, když mám holku, koukám na jiný frérky. Dvojka. Asi jako na sociálních sítích jako jen tak jako běžně jako prohlídnu si to, ale asi je lepší poznat osobně tu dotyčnou. Trojka. Hele, určitě koukám na holku na sociálních sítích, co tam jakoby přidává, co jakoby dává na ty socky. To odpovídám nějaký předtím, kdy koukám jakoby koho sleduje stopro. Protože to ti jako hodně napoví, ale nejvíce stejně se s tou holkou vidět jako osobně, to jako jednoznačně. Tyška, jo, prohlídnu si ji určitě. Pětka. Já bych dala pryč jedničku.
Vyhrajte si tu soutěž. Měli jste kluci někdy nějaký drogy? Hele, přiznám se, a vůbec mi to nevadí. A měl jsem, a vyzkoušel jsem se asi úplně všechno. A proto už mám jakože vyřešilo minulost a úplně mi to jedno, jako já se za to nestydím, jako pokud, jako mě fascinuje třeba docela, jako jak člověk může odsuzovat jakože drogy, když vlastně, jakoby, jako na jednu stranu, jako jo, chápu to, odsuzuju to taky, musíš si to asi vyzkoušet, abys nejdřív věděl. Trojka, já ne, nebo nepočítám trávu, to za mě není droga, prostě je dolina. Čtyřka, já určitě ne, drogy jsem neměl a pít nebudu. Hele, pětka, pochází z města, z kterého pocházím já. Takže já si myslím, že tam není tak špatný. Tyve, momentálně já nekouřím, nepiju, nefetuju. Vyřadila bych trojku, protože... Ale ne, je to kvůli tomu, že mi přišly ty, že mi přišla jaká... Ne, že není zajímavá, ale dost se mi líbily odpovědi, prostě. No prostě jdeš, kam... To si chce vůbec... fetovat, ty si jedná. Kde je tvoje šťastné místo? Musí se jít na mě. Dobrý. Na ledě, já miluji hokej. Moje nejšťastnější místo je u mojí dcery. Takže já bych asi vyřadila dvojku. Čau. Tak, čau. No to věděli. Ty jsi naposledy opravdu rozlobil a proč? Rozlobil jsem se, když prohrál Slavia Praha se Vsetínem. Hele, já jsem se rozlobil teďko na koncertě, když se do mě stral jeden týpek a vůbec jsem nepochopil proč. Dlouho jsem se takhle nenasral, že by jsem fakt nikoho chtěl napálit, ale to se prostě nikdy stalo. Tak já bych asi vyřadila čtyřku. Takže ahoj, já jsem Zuzka. Opil ses někdy tak, že jsi nic nepamatoval? Co? Já nevím, jako si to nepamatuju, takže... Trojka, já když piju, tak si skoro nikdy nic nepamatuju, takže jsem přestal pít. Čtyřka, já nepiju. Hele, já jsem se nikdy neopil, že jsem si nikdy nepamatoval. Kluci o mě ví, že já moc nepiju, takže... Degeš! takže já ne. Myslím, no tak jednička, no, pryč. Co si myslíš o kamarádství s výhodami? Jenom to nejhorší si o tom myslím. To se jako nedělá takovýto věci. Výboj. Když je člověk s někým šťastný, tak je prostě věrný. Hele, pokud jsou s tím oba dva v pohodě, tak já jsem s tím určitě taky v pohodě. Blbý je, když si jeden myslí, že spolu potom budou, a tak to je potom blbý, ale v momentě, kdy oba dva jsou kámoši a oba dva chtějí spolu jenom spát, ale ví to předem a řeknou si to normálně předem, jakože na rovinu, upřímně, hej, prostě jenom spolu budeme spát a tak, hej, tak jsem s tím úplně v pohodě, why not, měl jsem to takhle jakoby s jednou typkou třeba dva roky zpátky, nebo dva půl roku možná. Čtyřka, smíšený pocit, no, jako je to dobrý, pokud to někomu neublíží, takhle bych to ukončil. Hele, pětka, já si myslím, že za mě to nefunguje. Za mě nefunguje kamarádství s výhodama přesně právě tady pro ten důvod. Práža si myslím, nebo trojka, si myslím, že je ojedinělý případ. Je to za mě, je to jenom můj názor, který já si myslím. Myslím si, že tohle nebude nikdy fungovat. Já pokud se s někým stýkám, tak to mám tak, že ho mám rád a nechci, aby... A to neznamená, že ty máš rád. Ne, já to nemyslím, že to nemám, že ji nemám rád. Necháš mi domluvit, nebo že to bude že ho mám rád a že by si něm vlastně chtěl, aby ten člověk patřil jenom mně. Tak asi dvojka. Čau, Pražo, milá. Dvojka. Existuje někdo, s kým by se chtěl vyměnit život? Ty vole, hele, no, jakoby chtěl bych si vyměnit asi život s Ronaldem. On je podle mě úplný král, ale na druhou stranu prostě, ty vole, nevím, protože kdybych byl v jeho těle a říkal bych si, že hej, prostě teďka hraju, ale nejsem to já, furt je to Roncek a já bych to jenom vyměnil. Ty vole, nevím, jestli by mi to pak nesrlo, že jsem si neřekl, hej, prostě neudělal jsem to já, ale jenom jsem se s ním vyměnil život, že tak jsem to slovo, já. Kámoše, tak jsem Roncek, tady. No, tak říkají, ne, tam. No, ty vole, hele, asi bych nechtěl, protože by mě to podle mě bavilo třeba 2-3 roky, možná 5. A pak bych byl nešťastný z toho, že to nebyl můj život prostě, takže chci, jako jsem prostě spokojený i takhle, jak jsem jakoby se svým životem, jsem happy. Já určitě ne, mám jako inspiraci, ale mám svoje kamarády, svoji rodinu, svůj život, svoje cíle a určitě bych to neměnil za nic. Hele, já bych si chtěl vyměnit život. Asi nechtěl. Já to bych řekl zase ho. Strašný a... Tak asi trojka. Čau, Pražo. Papa. Co byla nejlepší rada, kterou ti kdy kdo dal? Asi to byla máma. Jako v situacích, když furt jsem malej, nebo malej, mladej,
ale když jsem prostě nerozhodný, měl jsem úplně zbytečný stres, tak mi řekla, ať se nesoustředím na to, co bude, ale žiju přítomností, daným okamžikem a tím můžu změnit svoji budoucnost. Já jsem, jakou jsem dostal nejlepší jakoby advice, jo? Hele, nejlepší advice jsem dostal takovou, abych se nikdy neohlížel na lidi, co si myslí a dělal všechno srdcem a tím, jak se v tom cítím dobře. A myslím si, že a já to předávám i dál. A já jsem si sám vymyslel svoji věc, která si myslím, že extrémně dává smysl a je hrozně důležitá. A je to tak, že když na něčem makáš fakt extrémně a neohlížíš se do stran prostě, tak není možný být neúspěšný v tom, čem chceš být úspěšný. Asi čtyřka. Tady je vlastně gauč pro krále. Vydal jsem. Pokud jsem tady sám. Čau! Lidi! Už je konec! Peace! Love! Zdravím! Vítězství! První otázka je, co bys mi řekl, kdybych ti nabourala auto? Omluvila bys ses? No, jako jo. Tak bych ti zlomil ruku a taky se omluvil. Co bys udělal, kdybychom leželi v posteli i s mojí ségrou, která je 25, a začala by na tebe sahat? Jelikož vím, kdo jsi, já vím, že máš ještě jednu ségru, tak bych vás osvíkl. Takže první otázka, jak si představuješ dokonalou dovolenou? Hele, daleko od tebe.